Takže čau lidi, tady to je můj první tutoriál a teď to bude tutoriál na to, jak se proměnit v jakýhokoliv moba chcete. V mém případě to teda bude vlk a teď vám asi ukážu nějaký, jak to funguje. Tak. A jak vidíte, jsem úžasný vlk. Vypadám nějak takhle. A pak se to zase vypíná, že takhle to zmáčknete. A teď vám ukážu, jak na to. Jako první si musíte dát komandoblok, ten se dává takhle. Lomeno gif, vaše jméno nebo zavináč p. Command blok. Jo. Jak vidíte, tak mám už command blok teďkon. A takže ho položíte. No počkat. Ještě si musíte přichystat toto a sakra, toto. No tady to ne. Takže jako první musíte dát summon wolf. To přivolá vlka. Nebo já tam dám ještě nějakého jiného moba, třeba já tam dám creepera. Summon creeper. A jo, to potom přivolá creepera. Nějak takhle. Pak dáte zase další command block. Lomeno tp, jako teleport. To znamená jako všechny úplně hráče, nebo úplně všechno, co tu je. A pak dáte type se rovná. V mém případě to je creeper. A ještě do hranatý závorky se to dává. A zase dáte zavináč p. Dáte, aby se to opakovalo. A jo, počkej. A aby to potřebovalo redstone, jo. Pak ještě dáte... počkej. Jo. Lomeno efekt, to vám dá nějaký efekt, jako je třeba, že budete rychlej, budete hodně skákat nebo tak. Efekt, zase zavináč p. Invisibility, to vám dá neviditelnost. Pak 1, to je čas, na jak dlouho to bude. A na jakým levelu to bude, to dáme taky 1. Jo, zase dáme, aby se to opakovalo a ne, proč to dávám? Aby to potřebovalo ten redstone. Tak. A teďkon ještě na to vypínání to dáte lomeno kill, jako zabij všechny. V mém případě zase creepery. A ještě efekt a dáte, počkat, p, zase clear. Jo, takže teď už to bude fungovat, já si zase dám toto, tak mám vždycky zezadu. A můžete vidět, že když to tady zmáčknu, počkat, proč nemám neviditelnost? Menší porucha. Zase jsem napsal invisible. Jo, tady jsem prostě udělal chybu. Takže tak, 1 a 1, tak. A teď jsem takhle nádherný creeper, který takhle chodí. A pak vypnu tady tu páčku. Creeper. Takže to takhle vypnete a zapnete tady to a jste naspátek. A jo, to bude konec tutoriálu a čau.